Já se to točím. Už ne, fakt to očuji, vole. To čím, vole. Jo, pak budou, vole, záznamy mimo kameru, ty vole, jo. To bude další video. To bude 3D, ty vole, no to je jasný. Ty vole, to budeš mít práci s After Effectem, abys to ze 3 pivo odstranil to pivo, jak to vypiješ, ty vole. Nějaká klapka, ty vole, ne, by mohla být. Klapka. Ne. Ne? Já nevím. Mně za chvíli jde místo na paměťovce, ty vole, tak dělej. Tak jo. Moc krát děkuju za nominaci této skvělé facebookové hře, která ovládla mne. Tady nejsi, vole, v české televizi, ty vole. Já nemůžu. Cože? Já to píču, vidím. Nelze nahrát ty pro... Ty se napíše ulož. Co? Nevím. Já to se... Nikdo nenadáčí to furt. Abych rád, já nevím, já. Pěkný Spadla pena, musíš to oživit, ty vole. Ty jo, vykříně, tady to vykří, ty vole. A to zrychlí, že zkrát, ty vole. No, to je městný takový. A jo, ty vole, jo. Ty vole, kýbla blíčí. Já vypnu to z vole, z... Ty vole, z... ty král. Už to, že jim prostě stále po mně. Dobrý večer, jmenuji se Václav Šubert a byl jsem zahřívám sedadlo na ve Viktorce. Sarna to. Prostě zdar. Konec, ty vole, a pak se tam doplníš komentáří, koho si vole. Jenom pár. Řekni dvě věty, nic víc. Jaký vole, ale... Děkuji. Asi děkuji mě. Za nominaci, jdeme na to, vyšedu to, pak si můžu podívat zase. No, já musím, a jenom děkuji za nominaci, a když jste na jako mezeru. Ty to tvůj G-smark natáčí, jo? Ne, ne, ještě ne, až ne, ty to nenatáčí. Jdi na mě, já to už to jdem, už tam spolu zvolaj, jo. Jedu. Takže, jdem? Tři. Jo. No. Připravit, pití pivo poprvé. Ty vole, to já nedělám. Pití pivo poprvé, klapka. Takže moc krát děkuju za nominaci a... Dělej, máš na to čas? Dělej, to je vypít pivo. Já nebudu pít pivo, vole, dělej, vypiju na jednou, vole, to. To si stříhávat. Nechte si to.